Tak, já vás tady vítám na dnešním výmagu. Dneska se budeme bavit o instantních klonech a volumes. V podstatě jsem refreshnul tady věci, které už jsem jednou na výmagu říkal, ale už to bylo hodně dávno. Bylo to ještě v době, kdy VMware v podstatě a Volumes teprve akvizoval, takže začínali s tím. A samozřejmě opakování matka moudrosti a samozřejmě jsou tam nějaká vylepšení. Vylepšení zejména z toho důvodu, že máme teďka v rámci neperzistentních desktopů možnost u Horizonu používat instant klony, takže proto samozřejmě ty Avolumes začínají hrát větší roli tady v tomhle tom, protože potřebujete doručit aplikace do těch neperzistentních desktopů, potřebujete mít s tím co nejméně práce. A samozřejmě druhá věc, taky některým uživatelům potřebujete dovolit, aby si mohli nainstalovat vlastní aplikace. Takže tohle to vám Volumes umožňují. Podíváme se na to. Ještě trošku o mě. Jmenuji se Jirka Viktorin, možná mě už znáte, potkali jste se se mnou, ať už na VMware World, když to bylo VMworld ještě, teďka vlastně VMware Explore. Jinak samozřejmě se mnou můžete setkat i na školeních v Arrow, vSphere, vSAN, Horizon a vlastně od loňského roku jsem přebral po Karlovi NSX. A pokud byste chtěli sledovat, co napíšu na blog, tak virtualguru.cz. Tak, a už se vrhneme na ty věci ohledně doručování desktopu a samozřejmě následně doručování těch aplikací do těch virtuálních desktopů. Když se bavíme o virtuálních desktopech, tak samozřejmě virtuální desktop je operační systém, který běží typicky v serverovně, ale uživatel ho používá na dálku. Jo, to je takové zjednodušení s tím, že výpočetní výkon opravdu vy můžete škálovat v rámci té serverovny, tak jak jste zvyklí na serverovou virtualizaci, tak úplně stejně můžete mít tu desktopovou. Potřebujete pouze zajistit to, aby uživatel se k tomu nějakým způsobem dostal. Dostat se tam může samozřejmě přes různé protokoly, ale dostane se tam po síti. Ve chvíli, kdy se bavíme o virtualizaci desktopů v podání VMwareu, tak tady máme techniky nebo produkt Horizon, kdy v rámci Horizonu máte možnost samozřejmě nasazovat takzvané persistentní desktopy, full klony, to znamená každý stroj je potom nezávislý, úplně stejně jako když klonujete fyzický server, anebo máte možnost využívat rozdílových desktopů. Dřív to byly linkované klony, teďka se tomu říká instant klony. Funguje to trošku jinak. S tím, že instant klony jsou opravdu takzvané short time living desktopy. Short time z toho pohledu, že opravdu uživatel, když se přihlášuje, tak teprve v tu chvíli vy mu ten desktop vytvoříte. A to vytvoření je opravdu velmi rychlé a proto se tomu říká instant klon. Vytvoření opravdu je otázka několika málo vteřin. Vychází se z toho, že existuje už nějaká předstartovaný stroj a následně v podstatě tím, že už má naalokovanou paměť, tak já jenom udělám pomocí VM Fork technologie druhý klon, do kterého už se uživatel může přihlašovat. Typicky tady tohle vytvoření je opravdu otázka několika málo vteřin, proto uživatel ve většině případů ani nepozná, že v podstatě ten desktop předtím, než se začal přihlašovat, tak v podstatě vůbec neběžel. To rychlé vytvoření následně spočívá v tom, že já opravdu nepotřebuju ten stroj bootovat. Jo, protože ten boot za mě provede ten předpřipravený a díky tomu v podstatě zkrátím tady ten proces. Druhá věc, menší zatížení na úrovni pole, protože nemusí veškeré ty bootovací knihovny nahrávat a podobně. A nemusím dělat reboot. Dokonce ani pro nastartování, respektive nastartování procesu připojení do domény a podobně, já nemusím následně rebootovat. Má to svoje výhody, nevýhody. Jedna z nevýhod, o které se budeme bavit, tak je právě ta limitace, že nebude mít svoje unikátní BIOS UID.
což někdy může být problém. Krátkodobá existence a já v podstatě ve chvíli, kdy uživatel se odhlásí, tak já nemusím ten desktop dál udržovat a já ho můžu zahodit. Díky tomu samozřejmě je to výhodné z pohledu security, protože spoustu ransomwareu a podobně, když si to uživatel k sobě stáhne, tak čeká až na chvíli, kdy tam v podstatě nebude nic dělat a teprve potom se začne něco dít, začne se šířit a podobně. Ve chvíli, kdy se uživatel odhlásí, tak se ten desktop úplně smaže a v podstatě nově vytvořený desktop zase půjde od začátku, to znamená zase je v podstatě na čisto. Jo? Takže z toho pohledu ta krátká doba existence, opravdu jenom po dobu, kdy tam uživatel něco dělá, tak je pro vás výhoda. Jak mě ten PowerPoint zlobí? Tak. No a flexibilní aktualizace zase v tom, že vy jakožto administrátoři, tak nemusíte řešit každý desktop instalovat, aktualizovat zvlášť, ale vy uděláte aktualizaci na tom master image a následně v podstatě po té, co se uživatel odhlásí, tak se mu ten původní desktop smaže a když se přihlásí příště, tak už se vytvoří z toho nového aktualizovaného image. Takže opravdu díky tomu je to pro vás podstatně elegantnější, flexibilnější a můžete s tím krásně pracovat. Co se týče požadavků, tak samozřejmě potřebujete mít Horizon technologii, Horizon produkt pro VDI ve verzi 7.0, respektive od verze 7.0, když se s tím přišlo, tak tam byla potřeba edice Enterprise. Oni to potom backportovali, že i 7.12, 7.13, což byly poslední verze sedmiček, tak to už bylo k dispozici i ve standardu. A to z jednoho prostého důvodu. Do sedmičky ještě byly linkované klony, které byly už i ve standardu, a v osmičce už linkované klony nebyly. A aby ten přechod byl co nejelegantnější, nejjednodušší, aby si administrátoři mohli vyzkoušet, jestli jim ty desktopy budou fungovat správně i s tou instant clone technologií, nebo tam jsou nějaké limitace a podobně, tak právě proto to snížili i do standardu. V osmičce už jsou pouze dvě možnosti klonování desktopu, a to jsou full klony, prostě vezmete z templateu, vytvoříte úplně nový stroj, anebo právě instant klony, už nejsou linkované klony. Co se týče pozadí, tak potřebujete mít vSphere 6.0 Update 1, což v dnešní době, kdy už máme teďka osmičku, respektive 8.0 Update 2, minulý týden ve čtvrtek ke stažení byla, tak v podstatě tohle už je zastaralá, nepodporovaná verze vSphere, ale pro jistotu je to tady dobře zmínit. Potřebujete mít verzi virtuálního hardwareu 11, což už samozřejmě je taky věc, která přišla s tou vSphere 6.0, ale spoustu řešení třeba ještě přichází s tím, že má virtuální hardware starší. Takže aby vám to fungovalo, tak potřebujete mít tu virtuálku ve verzi virtuálního hardwareu 11 nebo novější. No a samozřejmě podporovaný operační systém. Já jsem tady ještě zmínil tady Windows 7, jo, kdy pro Horizon 7 byly podporovány Windows 7, samozřejmě postupem času Windows 10, teďka už jsou podporovány i Windows 11, no a Windows servery 2008 R2 a novější. Možná si všimnete, že tam není Windows 8, 8.1, ty nebyly nikdy podporovány pro instant clones. Ne, že by to nefungovalo, ale mělo to svoje omezení, svoje problémy a proto to nebylo oficiálně podporováno. Co se týče Linuxů, tak i Linuxové desktopy už můžete provozovat právě s instant klony. Co se týče toho, jak to v podstatě funguje, tak já budu mít nějaký přednastartovaný stroj. Ten přednastartovaný stroj předalokuje paměť. Právě v té předalokované paměti jsou některé stránky, samozřejmě, které ta virtuálka využívá. A když já vytvořím novou virtuálku, tak ta nová virtuálka, to je ta vyklonovaná pomocí té VM Fork technologie, tak v první řadě bude sdílet ty stejné stránky v paměti. Tam jsou ty kernely, ovladače a ty základní aplikace. Ve chvíli, kdy samozřejmě ta virtuálka začne fungovat, tak začne do té paměti chtít zapisovat. A tady tohle je přes techniku copy on write úplně stejně, jako vám funguje transparent page sharing, klasika ve vSphere, taky tam je ta technika copy on write. To znamená, ve chvíli, kdy já budu chtít zapisovat do stránky, která je jinak sdílená, tak já vytvořím její unikátní kopii někde jinde
a přesměruju ten zápis právě do tady téhle z té stránky v paměti. Co se týče disku, tak jak ta virtuálka, která je přednastartovaná a v takovém speciálním kiosk freeze stavu, tak využívá ten svůj base disk a ten já budu zase sdílet s tou child VM, s tím, že samozřejmě zase změny, které ta virtuálka bude zapisovat, tak si bude zapisovat do svého vlastního delta fileu. Úplně stejně, jako máte v podstatě jakékoliv jiné, v podstatě linkované klony, které vychází jenom ale z delta, v podstatě z rozdílového disku, tak tady je to ještě povýšeno na tu vyšší úroveň, kdy já sdílím tu paměť. Aspoň teda v prvopočátku. Následně, ve chvíli, kdy ta virtuálka už je vytvořená, tak následně už není závislá na té primární virtuálce z pohledu paměti. Samozřejmě pořád z pohledu disku ano, ale z pohledu paměti a já můžu klidně tady tu child VM přestěhovat na jakýkoliv jiný fyzický ESX host, jo, úplně klasicky pomocí vMotion. Můžu samozřejmě tu virtuálku vypnout, znovu zapnout, udělat restart, ale samozřejmě tu chvíli musí nabutovat. Jo, takže jinak potom ta virtuálka je v podstatě, dá se říct, už nezávislá na té parent virtuálce, bez samozřejmě přihlédnutí k tomu disku. Co se týče toho, jak to funguje, tak ten proces má několik kroků. Nejprve se provádí tzv. Priming proces, ve chvíli, ve kterém se předpřipraví ta virtuálka, ze které se následně budou ty nové virtuální desktopy klonovat. Takže mám nějakou, tady se to označuje jako master VM, a ve chvíli, kdy já ji mám ready, připravenou, mám tam doinstalovaný Horizon Agent s Instant Clone agentem. Jo, je to speciální zatržítko v rámci té instalace toho agenta, ale od 8 už je tam by default vybráno. Jo, v předchozích verzích jste to museli explicitně vybírat. Mám to předpřipraveno a následně virtuálku vypnu a vytvořím na ní snapshot. Jo, opravdu vytvářím snapshot na vypnuté virtuálce. Následně se mi vytvoří nová virtuálka, která se označuje jako CP template. V rámci vSphere to uvidíte, že tam jsou vytvořené virtuálky, které mají CP na začátku jako clone prep. A tady tahle CP template je pouze rozdílovým diskem. Normálně nastartuje a spustí se následně customizace. Ta customizace je prvotní příprava na následné spuštění a v podstatě připojení do domény pod novým UID. Jo, takže vytvoří se tady ten CP template, ten se nastartuje, ten agent tam něco provede a následně se vypne. Je to jenom rozdílový disk, tím pádem ta velikost je relativně malá. Jo, musíte ale počítat s tím, že se nastartuje a následně vypne. Ve chvíli, kdy budu mít tady tohle vytvořeno, tady ten CP template se vytváří pro každý desktop pool zvlášť, tak se mi následně vytvoří replika. Ta replika, CP replika, je plným klonem, ale z tohoto rozdílového disku, který vytvořil ten CP template, a v podstatě z té master virtuálky. Takže se to skonsoliduje, jakoby, ale je to fin provisioned full clone a bude na každém data store, ve kterém já mám ten desktop pool připravený. Takže vytvoří, pokud tam budu mít dva data story, tak se mi vytvoří dvě tady ty CP repliky. Z tohoto se následně teprve začne vytvářet takzvaná parent virtuálka, kdy ta CP parent virtuálka je ta, která se postará o to naalokování té paměti. Jo, takže ona se začne startovat a v určité chvíli, než se objeví v podstatě ta přihlašovací obrazovka, tak ten agent udělá freeze. Ten agent udělá freeze ve spolupráci s tím ESX hostem a tady tyhle parent virtuálky se vytváří na každém ESX hostu, který v rámci toho klástru je připraven. Jo, takže v rámci těch ESX hostů, když tam budu mít 4 hosty, budou tam 4 tady ty CP parent virtuálky. Na každém jednom hostu samostatně.
Z těchto potom už se vytváří ty samotné Instant VM a vzhledem k tomu, že já už mám tu aktivní paměť předalokovanou, tak já udělám pouze odkaz na tu stejnou fyzickou paměť pro tu Instant VM. Disk bude mít svůj, který bude vycházet tady z té CP repliky a tím pádem v podstatě zase ta Instant VM je relativně malá. Následně, když se ta virtuálka nastartuje, tady ta poslední, tak už se pouze připojí offline do domény, v podstatě připojí se do domény a uživatel se může přihlašovat. Respektive udělají se 3 kroky: přejmenování, připojování do domény a následná aktivace. Z toho důvodu ve Windows potřebujete mít, nebo v doméně potřebujete mít nějaký KMS server, který vám bude řešit aktivace těch Windowsových strojů. Ve chvíli, kdy tady tohle provádím, tak nejdelší doba je opravdu ten priming proces, ve kterém se teprve postupně ta parent virtuálka vytváří, protože ten samotný cloning proces tak už je velmi rychlý. Od Horizonu 8.0, respektive číslování 20.06, tak ještě tam přibyla možnost takzvaného smart provisioningu, kdy smart provisioning nám vynechává právě tady ty CP parent virtuálky a má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Výhody jsou zejména v tom, pokud byste měli třeba pomocí instant klonů vytvářené RDS servery. Protože samozřejmě ten RDS server bude mít třeba 64 GB paměti a mít kvůli tomu, že se mi vytvoří jeden RDS desktop nebo RDS server, tak mít na každém fyzickém ESX hostu už předpřipravený, předalokovaný další RDS CP parent, tak samozřejmě není úplně nejvhodnější a nejefektivnější. Takže z toho důvodu tady je ten smart provisioning, který se řeší automaticky podle toho, kolik budete mít ve výsledku těch instant clone VMs per cluster, respektive per host. Pokud to je víc než 8, jestli se nepletu, tak by měl vytvářet bez toho CP parentu. Pokud to bude víc než 8, tak už bude vytvářet právě ty CP parenty. Jo, takže tohle je tam ten smart provisioning, který nám tady tohle bude řešit. Tak. Co se týče těch výhod, tak samozřejmě výhoda oproti linkovanému klonu, nebo těm linkovaným klonům, které tam byly předtím, tak já nepotřebuji mít extra separátní server. Jo, takže extra separátní server, Composer server, potřeboval vlastní externí databázi. Tohle nám kompletně se eliminuje, protože o všechno se stará vCenter spolu s Connection serverem. Máme tady tyhle informace zavedené jenom tady v těch dvou již existujících serverech. Máme tam nižší zatížení toho serveru, protože vCenter serveru, na počet těch API callů. Když si vezmu linkované klony, které tady byly předtím, tak samozřejmě to bylo vyklonovat, následně zcustomizovat, následně provést nějaké změny, vypnout, zapnout a tohle několikrát. Oproti tomu na instant klonech, při tom už samotné vytváření je to jeden API call, VM fork, který udělá v podstatě clone and power on. Jo, ale z pohledu vCentra, kolik tasků v podstatě musí hlídat, tak je to jeden jediný task. Customizace bez nutnosti restartu. Ono si možná řeknete, ale jako proč tady máme pořád ten sysprep a podobně. Ten sysprep tam je z toho důvodu, aby se vytvořilo unikátní, oni tomu říkají host UID, ale ten sysprep v podstatě není potřeba k tomu, abyste připojili ten stroj do domény. Vy můžete mít stejné UIDs ve chvíli, kdy ho připojujete do domény. Problém je pouze ve chvíli, kdybyste to neměli připojené do domény a používali lokální admin účty. No, je na to článek na sysinternals. Mark Rusinovič už to dlouho propaguje, že v podstatě vy nemusíte měnit to UID, abyste mohli připojovat do domény. No a co se týče obnovy u těch instantních klonů, tak velmi jednoduché, nemusím řešit, smažu a automaticky se mi vytvoří nový.
Byly tam nějaká omezení oproti linkovaným klonům, a nemá unikátní BIOS UID, ano, protože vychází ze stejného. Persistenci, co se týče toho uživatelského profilu, tak na linkovaných klonech tam byl přímo separátní persistent disk. Tady to musíme řešit pomocí třetích produktů. O jednom z nich se budeme za chvíli bavit, právě o AppVolumes. Nepodporuje statické přiřazení názvu. Tohle to platilo do verze Horizon 21.03. Postupně samozřejmě tam ty gapy se zmenšují. Dále sysprep, že není podporován pro instant clone, taky už neplatí, a to od verze 21.06. No a to, že nepodporuje více síťových karet v rámci jedné virtuálky, taky už neplatí, už to je od 21.11. Taktéž možné řešení. Pokud byste potřebovali mít virtuální desktop připojený do 2 různých sítí, tak samozřejmě dá se to. No, takže když se podíváte, tak postupně se tam samozřejmě ty gapy zmenšují, ale pořád tam ještě nějaké jsou. Můžu samozřejmě to zkombinovat s dalšími technologiemi, abych zajistil skutečně persistent experience na non-persistentních desktopech. Persistent experience, aby uživatel měl pocit, že v podstatě stále se připojuje ke stejnému desktopu, i když na pozadí v podstatě se připojuje k něčemu jinému. Pro zajištění toho uživatelského profilu, tak my máme tady několik možností. Máme tady FSLogix, který nám zajišťuje přesměrování toho uživatelského profilu samotného. Je to v podstatě podstatně lepší roaming profile, kdy samozřejmě roamingové profily vy máte uložené na nějakém sdíleném úložišti, ale problém zásadní je, že vy k tomu přistupujete k jednotlivým souborům. On si musí tady ty roamingové profily natáhnout kompletně celé, když tam máte spoustu malých souborů, zejména třeba v updatech a podobně, tak to zpomaluje celkové spouštění. Oproti tomu FSLogix, to je přímo Microsoftí věc teďka už, protože Microsoft to koupil, akvizoval, zapracoval, takže už to vystupuje jako Microsoftí řešení, tak využívá toho, že celý uživatelský profil přesměruje do VHD, respektive VHDX souboru, a já přes tu síť přistupuju k tomu jednomu blokovému úložišti a vevnitř potom mám už řešeno, které ty soubory tam jsou. Druhá možnost je využít AppVolumes a jejich technika Writable Volumes, kdy Writable Volumes nám umožňují pracovat buď s přesměrováním celého uživatelského profilu, anebo User Installed Applications, což FSLogix nám neřeší. Takže když potřebujete uživateli umožnit, aby si mohl instalovat vlastní aplikace a potom je měl dostupné i na jiných desktopech, ke kterým se připojí, tak právě Writable Volumes vám k tomu můžou pomoct. Dynamic Environment Manager, který nám řeší defaultní třeba nastavení aplikací nebo nastavování aplikací a následné zálohy konfigurace tady těchto aplikací, tak dřív se tomu říkalo UEM, User Environment Manager, ale vzhledem k tomu, že VMware měl potom 2 produkty, které se jmenovaly stejně, nebo respektive měly stejnou zkratku, protože UEM byl i Unified Endpoint Management, který nám tam zůstal, tak přejmenoval tady tento produkt na Dynamic Environment Manager. No a samozřejmě, co se týče dynamiky prostředí, tak AppVolumy pro doručování aplikací téměř in time. Ve verzi 2.x, tak tam to skutečně bylo in time, a to znamená, když uživatel byl přihlášený a najednou jste mu tam přidali nějakou aplikaci, tak se mu tam objevila. Dělalo to jenom problémy při odpojování a díky tomu ty AppVolumes teďka fungují tím stylem, že doručujete ty aplikace při přihlášení. Při přihlášení se připojí VMDK soubor, na kterém je to všechno nainstalované. No a my se právě tady o těchto 2 věcech, jak Writable Volumes, tak AppVolumes pro doručování aplikací, budeme bavit teďka. Jak jsem říkal, i když já budu mít neperzistentní desktop, tak v tu chvíli chci, aby uživateli se to tvářilo, že se připojuje ke stejnému. Má tam stejné aplikace, má tam stejné nastavení prostředí a podobně. Takže tohle my primárně řeší právě ty AppVolumes. Co k tomu potřebuji, abych mohl používat AppVolumes? Tak AppVolumes
mají agenta uvnitř toho systému. Agenta doinstalovaného do toho základního image, který nám abstrahuje přístup k tomu souborovému systému, takže k tomu file systému jako takovému, a samozřejmě i k registrům, jo? Protože když já potom budu něco zapisovat nebo číst, tak mi to odfiltruje v podstatě ten agent, který tam běží jako driver, jako služba. No a samozřejmě druhá věc, může virtualizovat ten operační systém pro použití s writable volumes, takže i zápisy, když budu něco provádět, instalovat aplikace a podobně, tak veškeré zápisy on přesměruje právě do toho writable volume. Nejenom zápisy do uživatelského profilu, tak jak to dělají FS Logics, ale i zápisy třeba do systémových knihoven, nebo když si dáte instalovat, tak cokoliv zapíšete do program files, tak se tam zapíše a v podstatě bude se to tvářit jako nativně nainstalované. Jo, takže pro ostatní aplikace to bude stejně dostupné. Potřebuji mít databázi. Ta databáze musí být Microsoft SQL. Aktuálně, když jsem se díval do Compatibility Matrixu, tak je tam od SQL Server 2014 až po 2022, s tím, že můžu pro malé prostředí používat i Expressku. Jo, nebo pro nějaké proof of concepty, když byste si to chtěli vyzkoušet, tak můžete využít Microsoft SQL Server Express a v rámci té databáze on uchovává právě veškeré konfigurace. Ne ty samotné image, ale jenom konfigurace. Jo? Všechno řešíte přes webové rozhraní v rámci Abulum Manageru. Stejně tak i ty agenty se připojují k tomu Abulum Manageru, protože on řídí to, že se budou připojovat ty VMDKčka k těm virtuálkám, takže Abulum Manager je potom navázán právě na vCenter server, ve kterém volá právě připojování těch volumů k těm konkrétním virtuálním desktopům. Řeší ověření členství ve skupinách s doménovým kontrolerem. A všechno má uložené právě v té Microsoft SQL databázi. A díky tomu, že veškeré informace jsou uložené v databázi, tak já můžu ten Abulum Manager škálovat. Jediná věc, kterou já tam potřebuji zajistit, tak aby přistupovali ke stejné databázi a v tu chvíli se budou tvářit jako jeden celek. Když se budu bavit o packagingu těch aplikací, tak výhoda je, že já nemusím to instalovat nějakým speciálním způsobem. Já budu mít jeden virtuální desktop nebo obecně virtuální stroj, ve kterém budu mít doinstalovaného toho Abulum agenta. A ten Abulum agent ve chvíli, kdy budu dělat ten packaging, tak bude zaznamenávat veškeré změny, které při instalaci těch aplikací budu provádět, nebo budu se snažit provést na ten virtuální disk a přesměruje to do toho speciálního virtuálního disku, separátního VMDKčka, ale v podstatě pro tu aplikaci je to transparentní. Ta aplikace pořád si bude myslet, že to instaluje do C, program files a tak dále. Stejně tak nejenom změny souboru, ale i záznamy do registru, vytváření zástupců na ploše, file tab associations, tohle se dělá samozřejmě přes registry, takže toto všechno on v podstatě sbírá a následně můžete udělat restartu, kolik potřebujete, následně teprve se to odpojí z toho stroje a doporučení je právě mít tady tu základní takzvanou capturing virtuálku zasnapshotovanou, abyste se mohli zase vrátit k tomu čistému stavu a neměli tam různé závislosti už, o kterých si ten systém myslí, že tam jsou. Jo? A přitom, až budete instalovat další aplikaci, tak aby tam tyhle problémy s těmito závislostmi nedělaly problémy. Jo? Takže tohle stav. Jak jsem říkal, jednoduché vytváření od verze 4 se už to dělí na takzvané aplikace, v nich package. Takže když já potom budu aktualizovat, tak v podstatě aktualizuji aplikaci, přiřazuji uživateli vždycky jenom aplikaci a v rámci té aplikace může být několik packageů s různými verzemi. Ukážu to potom následně i v rámci dema. Co se týče škálovatelnosti, tak škálovatelnost maximálně 2000 agentů na jeden Abulum Manager.
ale můžu samozřejmě to připojit ke stejné databázi a mít to přes nějaký load balancer balancované a vyvažované právě přes několik těch Abulu managerů. Takže já budu mít několik Abulu managerů, které budou nasměrovány na stejnou databázi. Předtím budu mít load balancer, App Volume Manager, jo, stejně tak App Volume Manager. A díky tomu já tu zátěž rozprostřu mezi několik těch App Volume Managerů, ale nemusím rekonfigurovat ty agenty, protože agent bude přistupovat k tomu load balancingu. Můžu tam samozřejmě přidávat další, takhle to škálovat. Důležité je, aby přistupovali ke stejné databázi. Co je doporučeno, tak samozřejmě kolik na jeden ten VMDK file sdílených těch virtuálek, respektive kolik virtuálek sdílí ten stejný disk, tak přibližně 1000 virtuálek na jeden app stack, myšleno na ten jeden VMDK file, pokud jsme na VMFS, 2000, pokud to máme na vSANu. Protože já klidně můžu to prezentovat z vSANu. Doporučení do 10 app stacků v rámci jedné virtuálky, proto potom budete mít třeba vícero aplikací v rámci stejného AppStacku, kdy samozřejmě řeknete, tohle je nějaký výchozí balíček aplikací, tak proč bych to měl definovat zvlášť? Budu to připojovat jako celek, jako jeden package. No a co se týče writables, tak tady v podstatě platí to stejné, úplně stejně jako u těch AppStacků. 1000 uživatelů na jeden datastore, ale tam je to spíše z toho důvodu rychlosti na tom datastoru. To záleží samozřejmě, jestli tam budu mít nějaké all-flash pole na pozadí, nebo tam budu mít na pozadí nějaké rotační disky, s jakou mají cacheovací kapacitou a podobně. Takže tam samozřejmě je to různé, ale z pohledu výkonnosti se doporučuje, jo, tohle je to best practice, ne konfigurační maximum, ale best practice, tak samozřejmě přibližně těch 1000 uživatelů na jednom datastoru. No a samozřejmě vysoká dostupnost, tak 2 Abulu managery před load balancerem, ale se stejnou databází, abych měl právě to zajištění stejné konfigurace. Co se týče těch writable volumes, tak pro writable volumes já můžu využívat právě pro tyhle 3 use casey. Buď budu mít zajištěné jenom user installed applications, v tu chvíli, když uživatel něco doinstaluje, tak samozřejmě to s ním půjde i do těch jiných virtuálních desktopů, nebo můžu pomocí writable volumes přesměrovat jenom pro uživatelský profil, ale tady tohle je doporučení pro ten profile používat spíše ten Microsoftí teď už nativní FS Logics v té kombinaci právě třeba s těmi user install applications. No a poslední možnost, která se tady používala předtím, než tady byl FS Logics, nebo než se tady to začalo rozmáhat, tak byl právě ten writable volume v tom režimu, že tam mám jak user install applications, tak user profile. Samozřejmě můžu to kombinovat, že jeden uživatel bude mít user install applications, druhý uživatel bude mít user install applications and user profile. Jo, takže je to per uživatel, každý může vycházet v podstatě z jiného profilu při vytváření toho writables a vy si to můžete vybrat. Když se podíváme na ten kompletní stack, poslední tady slide k teorii, pak už bude navazovat demo, tak právě ta kombinace toho instant klonu, ve kterém mám tady ten operační systém, pak samozřejmě tam můžou být ty aplikace buď samozřejmě součástí toho základu, pokud jsou společné, nebo je můžu doručovat pomocí App Volumes. Můžu samozřejmě dovolit uživateli user writable volumes, což znamená, aby si mohl doinstalovat aplikaci a v kombinaci s Dynamic Environment Managerem můžu říct privilege escalation ve chvíli, kdy to instaluje z nějakého mnou ověřeného file shareu třeba. Jo, takže nemusí mít ani uživatel ty oprávnění normálně administrátorská do toho systému, ale díky právě tady tomu privilege elevation, tak můžu říct ano, pokud to spouští z této složky, tak může to instalovat, i když není normálně administrátor.
Pak různá předdefinovaná nastavení, změny v nastavení, abych mohl potom samozřejmě se v rámci nastavení té aplikace vracet. No a právě ten FSLogix, to jsou ty uživatelská data, to jsou ty updata, jo, local, updata roaming a podobně. Tak tady tohle je to největší problém, který jsem řešil teďka s jedním zákazníkem, tak byl právě, že používali roamingové profily. V rámci roamingového profilu samozřejmě měl Firefox svoje temporary files a při spouštění právě to dlouho trvalo. Ve chvíli, kdy ale byl jiný uživatel, který měl ten místo roaming profilu používal tady FSLogix, tak tam to bylo velmi rychle, protože samozřejmě připojil se jeden disk a veškeré data se tahala jenom po té blokové úrovni. Jo, takže v tom byl ten zásadní rozdíl a proto samozřejmě je to doporučeno. Tak, a jdeme na demo. Pro demo já jsem si tady pro vás připravil, mám tady nějaké instant clone desktopy, mám tady včetně toho FSLogixu, který jsem tady rozcházel. Schválně mám tady do té vSphere připojené jiným uživatelským účtem Upvolume s jiným uživatelským účtem Horizon, aby bylo krásně vidět, která ta komponenta se stará právě o kterou tu část. Takže mám tady Upvolume Manager, do kterého se přihlásím. A ve chvíli, kdy se přihlásím, tak mám tady několik věcí. Mám tady nějaké aplikace, mám tady nějaké writables. Mám připraveného uživatele, který se jmenuje test user B, teďka refresh, doufám, že mě neodpojil, a připojím se do tady toho FSLogix desktopu. On mě možná zobrazí to nejprve na druhé obrazovce. Ano, přesně tak. Přímo na notebooku, takže přesně jdu tady. Tak. No a připojuje se mi a nemám pro toho uživatele žádný writable volume. Tím pádem, pokud já bych něco doinstaloval do toho desktopu, tak s dalším přihlášením to tam nebude mít. Jo, to já tady mám příklad, tady Notepad++, takže pojďme to spustit. Notepad++, přihlásím se jako jiný uživatel, který má administrátorská oprávnění. Tak, abych to nemusel teďka řešit. OK, spustíme easy instalaci. No. OK, nainstaloval jsem to, podívám se do startu. V rámci startu tady mám Notepad++, pustím si to. OK, funguje to. Podívám se, na kterém tom stroji jsem, takže když dám tady systém, tak jsem aktuálně tady na stroji, který se jmenuje Win10 FSL 01. Jo? Takže jsem tady, OK, tak uživatel tady něco dělá, všechno funguje, doinstaloval si aplikaci, no já se odhlásím. Po odhlášení se podíváme, co se děje ve vSphere. Uživatel, když se odhlásil, tak po nějaké chvíli se mi tady objeví, že virtuálka FSL 01, takže se vypíná, následně smaže. Tak doufám, že se mi to tady objeví, co nevidět. A o toto se bude starat View Manager, to znamená přímo Connection Server. Mělo být, už se to tady objevuje, reconfigure FSL 01 a tak delete virtual machine FSL 01. Jo, takže smazal tady tuhle virtuálku, postaral se o to FSL 01, o ten View Manager. Když se podívám, tak tady mám už připravené 2, 3, tak se pojďme přihlásit zpátky do toho FSLogix desktopu stejným uživatelem. Tak zase se mi to tady objevilo na druhé obrazovce. Tak. A v nabídce Start se podíváme, jestli to tam zůstalo. Jo? Tak schválně.
Tady to sice zůstalo, ale všimněte si, on to nemá. Jo, protože nabídka Start je součástí toho uživatelského profilu. On to potom teda promazal, když to nenašel, jo, ale v podstatě nemá co spustit. Abych uživateli dovolil v podstatě tady s tímto pracovat, tak já mu vytvořím v rámci toho uživatelského app volumes, mu vytvořím nový writable volume. A právě při vytváření writable volumeu buď můžu zadat uživatele, anebo můžu zadat celou skupinu. Tak, já tady vyberu jenom toho jednoho uživatele a vybírám si právě ten template. Všimněte si writable volumes, user installed applications plus profile, nebo user installed applications only, nebo profile only. Já vyberu jenom user installed applications, protože profil řeším přes FS Logics. Jo, takže vyberu to, můžu to omezit jenom na konkrétní třeba stroje a tak dále. Nechávám create, dám to vytvořit hned, ale projeví se mi to až při dalším přihlášení toho uživatele. Abych to teda tam měl, tak já se zase z toho uživatelského stroje odhlásím, ještě ukážu, že jsem tentokrát zase na jiném stroji, že opravdu teďka jsem na té 03. No, vytvořil, super, takže já dám teďka odhlásit, uživatele sign out. A co se zase stane v rámci desktopu, tak se mi smaže ta virtuálka za chvilku, ta FSL 03. No, tak. Je tady připravená pro mě ta FSL 02. Já ale počkám pro jistotu, než se opravdu ta 03 odhlásí kompletně, následně se smaže. Jo, takže 3, všimněte si shutting down, jo, následně se vypne, smaže. No a vytváří se mi tady už, zase připravuje ta Win 10.01. Jo, takže clone, následně nastartovat. Tak, co ta 3, ta už by se taky měla vypínat. Ano, je vypnutá, takže teďka, když bude vypnutá, se smaže. Jo? Takže znova se stejným uživatelem přihlásím, já to udělám ještě trošku jinak. Já dám tady jenom window large. Pojď. No, to už tady. Tak. Tak, user profile service. První, na co se čekalo, tak byl app volumes service. A nyní mám připojený právě ten writable volume. Ten writable volume se připojil ve chvíli, kdy jsem se do toho uživatele přihlásil. A tady je to vidět, reconfigure virtual machine, a provedl to právě ten app volume manager. No, ten app volume manager udělal to, že připojil další disk do té virtuálky. Chválně se můžeme podívat, který ten disk to je. A když se tady podívám, skovat, edit na ty disky, tak jeden z těch disků je tady ten writable volume a konkrétně právě writables pro test user B. Jo, takže vidím, že opravdu je tady vytvořený tady ten disk. Já si zkusím do toho desktopu doinstalovat tady npp installer. Jasné, tohle to všechno necháme. Agree, next, install. Zase si vyzkoušíme, že máme tady Notepad++, má svoji ikonku, spustíme ho. Funguje, je spuštěný. No a já, když se odhlásím, tak se zkusím přihlásit znovu. Zase FSL 02 je tentokrát ten desktop, ke kterému jsem byl připojený. Následně, když se odhlásím, tak mi tady dojde k rekonfiguraci odpojení toho VMDKčka z toho virtuálního desktopu. A následně
následně k odhlášení a vypnutí. No, tady to je 02. Tak, takže vidím tady ta 02, reconfigure virtual machine, poté, co se uživatel korektně odhlásil, agent nahlásil, že už je odhlášen a může se odpojit ten disk. Tak, za chvilku se vypne, nastartuje znovu. Tak, takže teďka já ještě udělám druhou věc a já mám zde aplikace, kde mám tady Chrome, mám tady Firefox a já řeknu, já chci, aby ten uživatel měl tady ten prohlížeč k dispozici. Takže aplikaci dám tady assign, řeknu, že test user B, enter, OK, připojím. No a buď můžu říct, ta, která je current, anebo konkrétní package z té aplikace, protože já tam můžu mít samozřejmě těch packagí, těch verzí několik, takže si můžu vybrat, kterou konkrétní verzi. Já tady nechám marker current a dám assign. Assign. OK. Při dalším přihlášení už by měl mít na ploše Chrome. OK, tak to pojďme zkusit, že opravdu bude tam mít ten Chrome. Jo, wait for up volume service, FS Logics, user profile service, právě teprve až po FS Logicsu. A máme tam. Měli bychom tam mít teda Notepad++, který jsme doinstalovali spolu s těma, no v rámci těch writables. A měli bychom tam mít k dispozici na ploše Chrome. Tak schválně, jestli to prošlo v pořádku. Ten start bývá trošku zpomalený. Ale máme tady na ploše Chrome, super. Pojďme si to zkusit otevřít, jestli nám to skutečně bude fungovat. Tak. A ještě všechno načítá, tak ještě jednou. Něco dělá na pozadí. Já mám trošku to prostředí podhodnocené, co se týče zdrojů v rámci těch virtuálek, ale spustil se nám Chrome. Super. Která verze? Takže help about Google Chrome. A měli bychom tam mít verzi 89. Ano, máme 89. Jo? Takže máme tady tohle doinstalováno tak, jak jsme to připojili. Podívám se v rámci tady Notepadu, Notepad++, který já jsem nainstaloval v rámci toho uživatelského nastavení, takže mám ho tam. Super, funguje. Takže pojďme to ještě jednou otočit. Takže zase odhlásíme uživatele, sign out. No a v rámci tady aktualizace provedeme tady reassign, nebo nastavíme u jiného package jenom tady ten marker, ten current. Takže pojďme se podívat, packages, mám tady Chrome 117 a já tady nastavím set current. Jo, nastavím ho, že tenhle mám oskoušený a má fungovat. Takže teď, když se uživatel přihlásí, tím, že já jsem tam nechal ten marker current, tak v tu chvíli by se měl tomu uživateli právě objevit Chrome verze 117. Takže pojďme na to. Pokud to prošlo, tak samozřejmě by to tam mělo být správně připojeno. Tak, user profile service. A uvidíme. Jo, pozor, tohle je moje tlačítko Start a tohle je v tom virtuálním desktopu. Tak, mám tady Google Chrome zase. Super. V nabídce Start bych měl mít ten Notepad++.
Jo. To Windowsy dělají úplně běžně. Tak jsou zpomalené. Tak, Notepad++. Takže zkusíme si spustit Notepad++. Super, máme to tady. A co ten Google Chrome? Tak. Google Chrome by měl nastartovat a teďka by tam měla být připojená ta verze 117. Takže schválně tady nastavení. Ne, nechci. Tady. Tak. Help about Google Chrome. Všimněte si teďka už je tady verze 117. Jo, takže opravdu, tím, že já jsem vybral ten jiný marker, mark as current, tak se mi samozřejmě tady tohle provedlo. No a já ještě ukážu, jakým způsobem udělat capturing, takže odsud to se odhlásím. A poslední věc, kterou tady v demo ukážu, tak já mám zde jeden virtuální stroj, který mám předpřipravený, mám na něm vytvořený snapshot, base capturing, ke kterému já se vždycky vrátím. Jo, já jsem teďka už udělal revert, takže teďka už není potřeba udělat revert a zapnu si tu virtuálku. Ta virtuálka je čistě nainstalovaná, nemám tam žádné speciální věci, kromě VMware Toolsu a následně samozřejmě Avolu Manageru. Jo? No, to jsou 3 věci, které tam potřebuji mít. Ve chvíli, kdy mi to nastartuje, tak já nebudu se připojovat vzdáleně, ale využiju jenom toho, že si to tady dám Launch Web Console a v rámci tady Launch Web Console se normálně přihlásím, ať to mám co nejjednodušší, tak doménovým administrátorem. Jo? Díky tomu, že mám tam toho Avolu agenta, tak on se spojí s tím Avolu managerem a já můžu udělat z Avolu manageru vytvoření nové aplikace. A nebo jenom tady aktualizace již stávající. Když dám tady aktualizaci stávající, tak v podstatě vytvářím jenom package. Když bych vytvářel úplně novou aplikaci, tak tady dám create. Takže já dám Adobe Reader, dám tady pouze vytvořit nový package. Adobe Reader 2306, myslím to. 2306. Tak, vytvářím nový package, mám tady template 20 gigový, můžete tam mít těch templateů víc, třeba pokud byste potřebovali někdy mít větší to VMDKčko z důvodu té instalačky samotné, tak to můžete zvětšit. Tak, Delivery Classic, ano, Stage, aktuálně nechám New. Vytvářím a on se mě zeptá, ke kterému tomu stroji chci tady ten VMDK file, který on teďka vytvoří, právě připojit a na kterém já budu provádět ten packaging. Takže si to dohledám, Avol Capturing je available, spojil se, takže dám package. Tak. Co se stane? Tak v rámci toho disku, té virtuálky se připojí disk s nějakým už předpřipraveným souborovým systémem a objeví se mi tady tahle hláška. Packaging, nainstalujte aplikaci a potom po instalaci aplikace teprve dejte OK. Dobře. Já si jdu najít, kde mám nějakou tu instalačku. A jo. Zrovna tady nemám co bych potřeboval, protože jsem chtěl instalovat Chrome. Teda Chrome. Reader. Takže si to tady najdem. Adobe Reader. Kopírovat. A vložit.
Tak, už se mi to tady objevilo, takže můžu spustit instalaci. Ano, samozřejmě, chci to spustit. Všechno provádím tak, jak potřebuju. Potřebuje restart, nechám ho restartovat. Na to OK klikám opravdu až ve chvíli, kdy to budu mít připravené, jo, kompletně všechno nainstalované, nakonfigurované ty základní věci, tak teprve v tu chvíli já budu klikat na to OK. Tak, z nějakého důvodu tady ještě downloaduje. A já jsem měl za to, že to mám... No jo, aha. Jsem si přikopíroval špatnou instalačku, špatný package. Který to stahuje teda opravdu z toho, z internetu. Já jsem tady měl, tady je ten, který jsem chtěl použít. Tak, to je jedno. Jo, na tohle si akorát je potřeba dávat pozor. Abyste nemuseli to mít připojené do internetu, protože jinak samozřejmě on to potřebuje stáhnout. Jo, downloading. Kdybych to ukončil, tak dáme, dobře. Skip install, finish a spustíme si tady tenhle, který máme už předstažený. Mělo by to být rychlejší. Tak. Co? Spustil, nespustil. Ještě jednou. Ano. Run. Tak. Jo, je to trošku rychlejší samozřejmě. Má právě problémy typu, že vy si tam něco dokopírujete na plochu, tak tohle se on všechno zaznamenává. A potom, když vy to tam necháte a dáte packaging OK, tak i tomu uživateli by se to tam potom objevilo. Proto je dobré to tahat někde ze sítě a spouštět to třeba i přímo takhle ze sítě. Mít třeba složku, ve které budete mít to bez nutnosti ověřování a podobně. A nebudete to muset mít na těch různých věcech. Tak, nechám default PDF viewer, všimněte si, nechávám tady tu ložku C, program files x86, tohle je všechno, OK, install. Takže v podstatě úplně stejně, jako kdybych instaloval to do normálního stroje. Jo? Takže nemusím tady nic takového řešit. Speciálně různé packaging a podobně. Prostě instalace, no. Ve chvíli, kdy to všechno budu mít, on po mně bude chtít bez tak restart. Jo, zapisuje do registru právě ty file type associations a další věci. Tak. Takže jemu to chvilku trvá. Podíváme se, jak vytěžuje procesor, že opravdu něco dělá. Jo. Že to není o tom, že by to zatuhlo, ale opravdu dělá tady instalačku. Tak, super, finish. Možná, že mě vyzve k restartu. Zrovna ne, ale já klidně můžu si říct, dobře, tak já ho restartuju. Nechám to okýnko, to packaging vyset, udělám restart toho desktopu a ve chvíli, kdy udělám restart, tak potom, když on naběhne, tak zjistí, že stále je v tom packaging procesu a znovu to vyskočí. No, takže nemusíte mít strach, že by tam někde něco bylo problematického. Tak. Na startu přihlásím se znovu tím stejným uživatelem.
abych tu instalaci dokončil korektně. Následně dám OK. Ve chvíli, kdy dám OK, tak on provede ještě nějaké změny, restartuje ten stroj, při tom restartu odpojí ten disk a následně se mi to objeví, že už to je předpackaged aplikace, kterou já budu moct jakékoliv jiné virtuálce potom připojit. Nebo buď virtuálce, anebo uživateli. Tak, všimněte si, pořád je v tom packaging stavu. OK, dobře, já zkontroluji, že opravdu tady mám to v nabídce start, jo, mám tady Acrobat Reader, takže tohle je všechno OK. Potvrdíme. On se mě pro jistotu zeptá, jestli jsem si jistý, tak jasně, že jsem si jistý, OK. Co tam budu mít? Protože samozřejmě součástí instalačky, tak se může stát, že on aktualizuje Windowsy nebo něco podobného. Jo? Nebo doinstaluje nějaký modul, třeba právě do Edge, do Chromu a podobně. No, takže co já tady chci odsud to instalovat a finalize. OK, restart required. Se restartuje. V rámci Avolu Manageru, když se podívám tady do Acrobat Reader, aplikace mám dva package. V rámci packages, tady ten stále je ve stavu packaging. No, protože pořád ještě je připojený tady k tomuto virtuálnímu desktopu. A 11.04 to je při přípravě. A za chvilku by se mi tam mělo objevit právě, že už není packaging, ale odpojil ten VMDK file. Znovu se přihlásím. OK. On mi nahlásí, že je packaging completed. Jo, finalizing package. No a on mě vyzve, že až to má hotové, jo, tak please revert your virtual machine to the last known good configuration before packaging. Jo, OK, takže odpojeno, všimněte si podle času. No a co já můžu udělat, tak s tou virtuálkou udělat revert to snapshot, abych mohl následně zase provést instalaci další čisté aplikace. Tak, no a pojďme se na to podívat. Takže package mám tady enabled, nastavím ho buď jako current, anebo můžu říct, hele, já chci udělat pro Adobe Reader assignment, zase pro toho test user B, search. No a tentokrát ne jako marker, ale konkrétní package, takže tady 23.06 assign, jasně. No a můžeme si zkusit znovu spustit ten FS Logics. Měl by tam být právě i ten Adobe Reader k dispozici. Takže provedli jsme packaging, nyní připojuje ten disk, který jsme spackageovali, respektive tu aplikaci, profil. Následně, když nám nastartuje, tak bychom měli všechno vidět tam, kde to má být a měli bychom to mít k dispozici. Takže máme tam Chrome, máme tam Adobe Reader, máme tam Notepad++. Notepad++ si uživatel vytvořil, nainstaloval sám do svého vlastního writable disku. Co se týče Adobe Readeru, jsme ho teďka doinstalovali, respektive vytvořili balík, následně přiřadili tady tomuto stroji, už tam je. Chrome jsme zvolili na verzi 117, takže bychom to takhle měli mít ready. Tak, takže když se nyní podívám, spustím Adobe Reader, měl bych ho tu mít, měl by se mi spustit. Jo. Co občas ještě doporučuji, tak poprvé si zkusit tu aplikaci spustit v tom packaging systému, abyste měli jistotu, že opravdu ta instalace proběhla v pořádku, že tam nejsou nějaké problémy. Jasně, můžete samozřejmě třeba součástí toho packagingu udělat i tady tohle. Jo, takže vidím tady tyhle položky, tak to zavřu, co ten Chrome.
jo, PDFka, PDF files, OK, verze 117 a Notepad++ nám funguje taky. Jo? Takže tohle to k tomu demo, kde samozřejmě získává další informace. Buď si vytvořit svůj vlastní hardwareový lab, kdo nemá, tak samozřejmě může využít Nested Lab, můžete využít Hands-on Lab, což jsou prostředí přímo od VMwareu, kdy máte v podstatě to předpřipravené, nemusíte to instalovat, abyste si to vyzkoušeli. Další zdroje informací na TechZone, takže techzone.vmware.com, dřív to bylo blog s VMware.com taky, další zdroje informací. Na TechZone je vyloženě pro end-user computing, jinak Core, VMware.com jsou všechny ostatní produkty.